Tak dobrý den, dobré odpoledne. Zdravím vás na dnešním webináři Forex Expert. A myslím, že se do toho můžeme pustit, máme 13. hodinu. Tak jak to dneska bude probíhat? Máme dneska den díku vzdání, krocany, tak jestli pečete, tak ať ho nepřipálíte mezi tím. Jestli to nějak řešíte, já teda ne. Já si dám radši pohanku. A teďka v té následující hodině bych vám chtěl ukázat to, na co mi v poslední době chodí docela dost dotazů. A to je, jakým způsobem teď aktuálně v současnosti tak nějak funguju. To znamená, jak dělám přípravu, jakým způsobem na tu přípravu reaguju, jak obchoduju, co sleduju, jakým způsobem řídím teď tu pozici, jak do toho kombinuju ty swingové obchody a takový ten praktický život full-time tradera pro ty z vás, kteří sledujete Forex Experta jako berličku, koukáte na levely, na náhledy, na typy trader copu, tak začínám z toho trošku cítit, že je jedna skupina z vás, kteří jsou ve Forex Expertu dlouho a ty samozřejmě tohleto ví, takže těm ukážu spíš takový ty praktické příklady, ukážu vám výpisy za poslední 2 dny. A pak je tady druhá skupina, kteří jste se přidali v nejposledních týdnech, měsících, je vás celkem dost, který samozřejmě procházíte tu nápovědu a tady tyhle ty věci, ale trošku v tom tápete. Takže uděláme to, že projdeme si dnešní trady, co tam dneska bylo na základě Forex Experta, jak to se dalo sledovat, jak se to dalo zobchodovat, co se tam dalo dít a projdeme si aktuální příklady, to, co jsem tam dával v pondělí. Aha, to jsem ještě nestihnul aktualizovat, tak to vám dám hned po webináři. Nové levely Forex Experta, já jsem je tam nedával i z toho důvodu, už vím, protože vám chci ukázat na těch levelech, co a kde jsem tam řídil. To znamená, co jsem obchodoval. Jo, Tibor píše parádička, 3 obchody dneska, tak Tibor 1, super, gratuluju. Paráda. Byl jste teda trošku agresivní v těch tradech, ale že jste vzal všechny 3. Ale minimálně 2 jste dneska, pokud jste obchodovali, tak minimálně 2 byste zobchodovat měli. Tak, takže začneme, teda když už jsem to nakousnul, začneme. Já začnu z těch typů trader copa. Co se týče těch typů trader copa, tak v podstatě Forex Expert jako takovej vzniknul v té podobě, jak je nyní, před rokem a půl. Před rokem a půl jsem Forex Experta Plus si vzal já do svých rukou, zaštítil jsem ho a vlastně ty přípravy a ty levely, všechno vychází z toho, co sám obchoduju. Z začátku, před tím rokem a půl, bylo součástí Forex Experta čistě ty náhledy na trhy a Romanovy levely, to znamená intradenní trady, intradenní obchody, kdy potom i zpětnou vazbou od těch, kteří chodí do trading roomu a těch, kteří obchodují intraday, ale ne vždy na to mají čas a diverzifikovali, tak zhruba, ono už to bude taky skoro rok. Ono to bylo nějak únor letošního roku, takže 3/4 roku jsem se rozhodnul, že zatím jako bonus, dával jsem tam tu dobu měsíc, že tam budu dávat ty swingové levely, které jsou teďka v tom typu trader copu. Je to pořád jenom jako bonus, nechávám si takový zadní vrátka, kdybyste, ne, ale kdyby mě někdo vyloženě naštval a zjistil jsem, že toho know-how je za ty peníze zneužíváno, tak nikde není garantovaný, že tady ten bonus tam bude. Zatím ale vidíte, 3/4 roku tam je. Ty Romanovy swingové levely, já osobně, můj styl obchodování je postaven na tom, že diverzifikuju. Jo, rád diverzifikuju, to znamená, mám obchodu automatické obchodní systémy, jak vidíte tady, teď aktuálně podle automatických obchodních systémů mám teďka nakoupenou soju, ZS-ko, na 2 účtech zároveň, tady mám jeden kontrakt, na druhém účtu mám druhý, nákupka 984, teď jsme 1033, nějakých $2,500, mám koupený ZN-ko. Takže to je jedna část, když nebudu brát ty investice. Jo, to jsou automatické systémy, z kterých jsem dělal
doktorát ve Zlíně a který obchoduju pořád. Druhá část, která je, tak jsou swingový střednědobý obchody, který profit a stop loss jsou právě kolem 30 až 50 pipů a tyhle ty swingové obchody dělám minimálně 4-5 let v téhleté podobě. Market profile assistant, dá se říct, že přesně to nevím, neberte mě za slovo, ale řekl bych, že to bude minimálně 3, 4, 5, možná i více let, co dělám ty swingové obchody. Další část je intraday. Dřív jsem dělal euro, pak jsem k tomu přidal Australana, pak Libru, teďka obchodu k tomu ještě ropu a i mini Dow Jones v trading roomu. To, co je důležité a to, co podle mě je potřeba nějakým způsobem zvážit, je diverzifikace. Že člověk potřebuje stát na více nohách, protože pokud obchodu čistě intraday, trh, který je na all time high, all time low, anebo tam přijde nějaká intervence, anebo ten trh chcípne, jak tomu bylo v létě, tak holt se musí smířit s tím, že je období, kdy ten trh prostě nedává. Takže proto podle mě tak diverzifikace a rozdělení kapitálu je klíčové. Teďka konkrétně proto jsem vlastně před tím 3/4 rokem, abych podpořil tu diverzifikaci, tak jsem přidal tabulku levelů na majors a na crossy, který dělám v rámci trading roomu. 80% těch levelů, který dostáváte vy, tak jsou vytvářeny právě v rámci trading roomu, který mám na Checkveltu úterý, čtvrtek, kde obchoduju live, kde tuhletu přípravu děláme spolu v tom trading roomu, protože samozřejmě ten produkt je několikanásobně dražší a hutnější, tak tam mají i stop lossy a profity a tak dál. Ale vlastně rozhodnul jsem se, že 2krát týdně po tom trading roomu dám i vám jako uživatelům Forex Experta zatím na dobu neurčitou a nemám teď v plánu to úplně jako, že na Vánoce to zruším, to ne. Tak 2krát týdně dávám ty Forex, ten typ trader copa, to znamená ty swingové levely. Ty swingové levely, jak jste asi poznali, tak dělám úterý, čtvrtek. Výjimkou je, pokud je zasedání centrální banky, americké nebo evropské, tak ten den ty swingové levely nedělám, v roomu děláme investy, takže tu přípravu potom nedělám. Ty swingové levely platí po celou dobu, to znamená zadávám je limitem, zadávám je normálně limitními pokyny do platformy. Jo, zadávám je limitníma pokynama normálně natvrdo, jak teďka vidíte, toto je moje platforma Interactive Brokers, kde mám normálně natvrdo zadané příkazy. Já ty swingové obchody obchoduju, jak vidíte, v rozmezí 2-3 lotů. 2-3 lotů je nějaká moje komfortní zóna, takže ty tam mám natvrdo zadané limitem a jenom si dávám pozor, sleduju Forex Factory, můžete jiný zdroj, a dávám si pozor na klíčový makra. Na klíčový makra, který jsou zasedání centrální banky nebo americká nezaměstnanost, která je příští týden, unemployment rate, to je v podstatě všechno. Jo? A nebo nějaký fakt ultra silný noční makra na Novou Zélanděnovi, Australanovi, Japonci. Co se týče komentářů ředitelů centrálních bank, jako je Draghi, to úplně neřeším. Jo, to znamená, dávám si bacha na zasedání centrálních bank a potom na silný makra typu employment change, unemployment rate. V ten okamžik ta platforma mi umožňuje ten pokyn zapauzovat. Takže já jenom dám pause execution, tímhletím způsobem se mi ten pokyn pozastaví. No a až proběhne to makro a já vyhodnotím, že nedošlo k ataku toho levelu, anebo se nezměnil můj náhled na ten trh, tak potom jdu a pošlu to zpátky do toho trhu. Jo, tímhletím způsobem vlastně funguju. Mám to udělaný tak, že já vlastně ty swingové levely, ten screen té tabulky, který před sebou vidíte a který vám vlastně tam dávám vyscreenovaný, tak vidím online v Trader Copu. Ty levely si samozřejmě můžete vzít, překreslit si je úplně stejně do toho Trader Copa a udělat si z toho vlastní custom levely. Na to ten Trader Cop v podstatě i, troufám si říct, máte. A potom v momentě, kdy
přijde signál, teda konkrétně, pokud já u toho nesedím 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, jo, to bych seděl v Bohnicích a ne tady před počítačem. Ale funguji tím způsobem, že já obchoduju teďka spíš 3 dny v týdnu dopoledne od té 8 do 1, 2 hodiny odpolední. Po zbytek času já mám nastavené to, že v rámci toho Trader Copu, tady to nemám, mám to v druhém workspaceu. Přepnu do druhého workspaceu, sekundu. V tom druhém workspaceu, který vidíte zde, a potom, když se podíváme třeba na toho Japonce, tak mám nastavené u každého toho levelu alert conditions, ať mi začne křičet, nebo v podstatě pokud se cena přiblíží na 10 pipů a blíže, to znamená přijde k ataku toho levelu a 10 pipů už je zóna, kdy potom uvažuji o zrušení toho pokynu, anebo o tom, že s ním budu nějakým způsobem pracovat, tak mě přichází na můj mail, který můžete mít samozřejmě libovolnej. Ideálně tam nedávejte můj mail, protože pak to chodí mně a já na to úplně nejsem zvědavej. Tak mi přijde mail. Jo, na ten můj e-mail, na tu mailovou adresu přijde e-mail, bacha, na tom a tom trhu jsme se přiblížili k 10 pipům k levelu. V tom subjectu, jo, to znamená, tak, aby mi to hlásilo, mám udělaný ty levely a potom mám vytvořený sloupce a v Trader Copu a v těch sloupcích mám nastavený 60-minutový sloupec, to znamená, aby reset nastával po 60 minutách po hodině a s tím, že tam sleduju value type pips, vzdálenost v pipech, a tady mám potom ten custom level ID, ten vlastně svazuje ten level s tím Trader Copem. A mám tam nastavenou ten alert condition, send email true a conditions jsme v absolutní hodnotě, absolute value true, conditions menší anebo rovno, value 10 pips, takže pokud se splní tahle ta podmínka, pak běž a pošli mi e-mail na moji e-mailovou adresu s tímhletím subjektem. To je vlastně předmět. Já vám ho můžu skopírovat, pokud ho nemáte. Kdybyste ho náhodou neměli, tenhle ten subjekt vám dám do chatu. Ten subjekt umí udělat to, že vám vlastně automaticky vybere trh a nahlásí vám, kde nastává ten signál. Jo? Takže to je ten subjekt, to RID s těma závorkama. A v momentě, kdy se přiblíží k tomu levelu, tak mám to udělané tak, že mám vlastně Google Mail, Gmail, který mám nastavený normálně v mobilu na datech. Jo, mám datový tarif, nebo na Wi-Fi, záleží, kde jsem zrovna připojený, jsem připojený furt. Jediný způsob, kdy vypínám telefon, je přes noc zvonění, tam se chci aspoň vyspat. Tak mně přijde mail a já potom reaguju přes mobil, se podívám do platformy anebo jdu k počítači a tu pozici řídím. Po oznámení toho mailu mám v podstatě hodinu na to reagovat. Hodinu a víc. Takže není to o tom, že haleluja mail a musím všeho nechat, zahodit prostě a jít něco, který jdu k počítači a tradovat. Ne, je to o tom, že z pohledu toho řízení vstupuju limitem, jediný způsob, kdy se tomu vyhnu, tomu přímému vstupu, je to makro, to znamená zasedání té centrální banky. Kdy přijde to zasedání centrální banky, tak já půl dne před ním, dobrý den Miroslave, ten pokyn zapauzuju a potom než ho odpauzuju, potom se rozhoduju o tom, jestli ho zruším anebo potvrdím. Jo, takže mně vlastně přijde upozornění bacha, jsme blízko levelu. Pro mě to je informace, aha, já mám zhruba hoďku a půl, se jít potom podívat, jestli náhodou ten pokyn nemám zrušit, jestli se neotočí dřív, protože pokud ten trh přijde k levelu, který je 10 pipů daleko a udělá tam tu reakci, kterou očekávám, tak vidím, že tu reakci udělal, akorát ji udělal beze mě a já ten pokyn ruším. Bohužel čekám další level, další trade. Jo? Takže jsem připraven potom na jiný obchod někde jinde. A tímhletím způsobem já vlastně vidím tu kontrolu, mám kontinuálně
v podstatě pořád ty levely mám pod kontrolou. Ten způsob řízení vám teďka ukážu na konkrétním příkladu. Já jsem za poslední 2 dny, vlastně od toho úterý, co jsem vám tady dával ty, kde to je? Tady. To těsně vedle, sorry. Tady. Co jsem vám dával ty levely v úterý, tak byly 4 signály. 4 signály, byl to Australan Švýcar, Australan Japonec, teďka si nejsem jistý. Obchodoval jsem Australana Švýcara, Australana Novozélanďan a Australan USD. Rušil jsem Libru, tu 24.16. Jo? Tak, pojďme začít teda tou Librou. Pojďme začít tou Librou. Já si tady teda přepnu GBP USD. Než se mi načtou grafy, hodím si tam price action, graf vám hodím, tak tu samotnou analýzu dělám na Forexu. Jo, futures, já vlastně obchoduju hlavně Forex. I intraday, i swingy, ale ty data od FXCM, teď momentálně, když se podíváte na Ninju, to už jsme tady probírali teďka nedávno, jsem připojený na CQG a FXCM. Ty FXCM data pro swingové obchodování jsou na 2 až 3 pipy v podstatě na všech trzích přesné. I volume, i veškeré hodnoty. Jo, takže tu přípravu všecko zadávám potom limity podle té přípravy, kterou udělám v rámci toho trading roomu nebo potom z té samotné přípravy. Tak, první trade a první level, který jsem tam teda měl od toho úterka, bylo 24.16. Jo, teď vidíte před sebou 24.16 level. 24.16 zde. Tady byl swingový support. Jo, bylo to 22 děláno dopoledne. To znamená, ta příprava probíhala zde. Tady byl trh, když jsem dělal přípravu. Viděl jsem tam 30-minutový gap, neboli single, pro obchodování rotace, to znamená volumový POC. Pro mě silný support v téhleté oblasti, silná support úroveň. Stop loss jsem dával 1:1, hledáte kolem 30 až 50 pipů. V tomhletom případě stop loss byl zde, profit byl zde, jo, 1:1. Ten trh jde proti tomu levelu, ten level je zadaný limitem. Mám ho zadaný limitem, není tam žádné makro, nemám důvod to rušit. V momentě, kdy ten trh se přiblíží sem 10 tiků od levelu, přichází mi e-mailová zpráva do mé e-mailové schránky na Gmailu. Aby vám fungoval ten Gmail, jenom podotýkám, je potřeba si to nastavit poprvé a navždy v Market Profit Pack Settings. Jo, file Market Profit Pack Settings a tady je to login and password. Jo, a tady si dáte vlastně presets nastavení potom, který e-mail používáte, jestli Google Seznam Centrum. To jsou přednastavené nejčastější šablony. Takže v tenhle ten okamžik mě přichází e-mailová zpráva. V momentě, kdy mi přijde e-mailová zpráva, zapíská mi mobil, bacha, přišla ti e-mailová zpráva. Super, já vím, že můžu reagovat. Po hodině vidím, že přichází ta nákupní reakce. Přichází v té ochranné zóně 10 tiků a blíž. Přichází nákupní reakce, v tomhletom případě 50 tiků. Jsou to hadi, otočili to dřív, pokyn ruším. Jo, to znamená, potom už nevstupuju, beru to, že ten level je otestován. Tady vidíte, že ta reakce přišla, ten level byl signifikantní, byl důležitý, nicméně jsem rozežranej, druhý testy prostě neberu. Jo, takže to byla britská libra. Další trade, který jsme tam měli z pohledu té tabulky, byl Australan Novozélanďan.
Australan Novozélanďan 10518. Tak, připneme Australan Novozélanďan. Děláme to takhle, to bude nejrychlejší. Tak, Australan Novozélanďan, tady už mám nový level, vidíte, že takhle to potom funguje i v rámci trading roomu, že mám nakreslený level, mám k tomu daný stopku a ty, co jsou v tom roomu, to dostanou. Ale já se chci vrátit k levelu, který byl 518. 10518, to bylo zde. Tak, tady byla rezistence. Já vypnu ty malůvky okolo, konkrétně gapy, singly, IBčka, ať vidíte hlavně ty levely. Hodím si vedle Trader Copa, kdybychom měli teďka ještě nějaký signál pro trading. Aktuálně. Tak, přicházím v tenhle ten okamžik, 22. dělám přípravu, mám přípravu zde shortovou. Jenom ještě vysvětlím, proč jsem tam měl ten level tam, kde jsem ho měl. Byla tam silná prodejní aktivita, prodejní výběžek, single neboli pivotová high do gapu, proobchodovaná nedokončená aukce, která se stává rezistencí. Super, očekávám, že jak tam přijdou, začnou fungovat rezistencí a měli by se otáčet dolů. Mám zadaný limitem, v noci mám vyplý zvonění, takže vyzvánění, takže nemám tam tady kdybych měl zaplý zvonění, tak o 3:30 ráno vím, že mám zrušit pokyn. Ale, jak říkám, nemám. Vstal jsem kolem 6 hodiny ráno, v 6 ráno vidím, že level byl 518, stop loss byl 546, jo, stop loss na pivotovou high anebo dolů volumu, tady byl profit 1:1 a vidím, že v ochranné zóně 10 tiků udělali reakci aspoň 50-70% profitu a tím pádem jsem vstoupil na základě druhého testu. Tenhle ten okamžik druhý test, ráno přijdu, zjistím, že jsem v druhém testu, což bylo přesně 6 hodin ráno, 38 minut. Do vstupu vstoupil jsem 5:54, 6:38, vidím, že jsme na nule, o spread a plus minus 0, to konkrétně 2 tiky minus, vystupuju. Jo, nečekám na nějaký plus minus, jestli mi dají break. Ne, 0, v tomhletom tradu jsem neměl co dělat už, takže mizím. Plus minus 0, mizím. Takže to byl řízení Australan Novozélanďan. Jo, normálně tam mám daný limit, v momentě, kdy vím, že v tom tradu nemám co dělat, jdu pryč, nečekám, jak to dopadne. Jo, tady samozřejmě tu příležitost vám z toho zmizet, by vám dali víc, tady by dali 2 svíčky nad, jo, pokud by tam ta reakce nebyla. Ještě to nakreslím zpátky, ten swingový level. Swingová rezistence. Pokud by tam ta reakce tady dřív nebyla, tak ten vstup by byl platný, ten limit bych nechal a vystupoval bych v okamžiku zde. Tady jsou 2 půl hodiny nad, udělají pohyb proti mně, 2 půl hodiny nad. V momentě, kdy vidím celé 2 svíčky půlhodinové nad levelem, mají tam prdlajs co dělat, v momentě, kdy dělají pullback. Já v podstatě už na close té druhé svíčky, ideálně na close té druhé půl hodiny, už vím, aha, je to špatně, musím ten profit, který mám tady, přitáhnout většinou na nulu, ale já ho dávám většinou tik a půl, 2 tiky, podle toho, jak tam vypadá ten trh, do mínusu. To znamená, záměrně si tam beru malinkatou ztrátu. Takže ten výstup by byl tady na tomhletom pinbaru stejně s nulou. Jo? Tím pádem vysvětluju i to řízení číslo 2. Tak, to byl Australan Novozélanďan. Takže tam jsem si vzal 2 tiky mínus. Další trade, který došel k plnění, byl Australan Švýcar. Australan Švýcar. Australan Švýcar. Ten Australan Švýcar byl 75.22. 75.22
což bylo zde. Tady byla swingová rezistence. Samozřejmě řeším dlouhodobý časový rámce. Já už jsem dával i nějaký záznamy z roomu, takže víte, co přibližně sleduju. Tady zase do prodejního náhledu, pivotová high do gapu, neboli výběžku single, prodejní výběžek do singlu, takže stopka na high, jo, tady vstup, stop loss sem, profit 1:1, ideálně do oblasti volumu profit. Přichází taky plnění, tady není ta reakce. Jo? Tady i když se přiblíží k tomu levelu, tak tam není aspoň 50% v reakce. 50% tam není profitu. Ta reakční aktivity, které tam jsou malý. Fajn, přichází plnění, mám první půl hodinu nad. Celou půl hodinu nad. Já to ještě zvětším. V tomhletom případě celá půl hodina nad, OK, varování, uděláte ještě jednu a jdu kolem nuly pryč. Druhá půl hodina dolů, sice close nad levelem, ale mám tam prodejní reakci, prodejní výběžek, prodejní pivotovou high a držím. Profit tady byl 92, tady jsem měl profit. To znamená, tady na téhleté ceně 92 jsem měl profit. Já jsem ho nedostal, protože oni udělali přesně 92, v platformě mi plnění nedali a já jsem potom se dostal k počítači až zde. Jo? To znamená, v momentě, kdy já vidím, že oni udělali 100% profitu, jenom mi nedali fill, nedali mi plnění, tak chci vystupovat, samozřejmě utahuju stopku na high, a chci vystoupit 70-80% profitu. Jo, v momentě, kdy vidím, že udělali tu reakci s celou, utáhnu stop loss na high a chci vystupovat na 70-80% profitu. To bylo kde to bylo? Austrálán Švýcar 74,98 v 12 hodin 21 minut. Jo, tady přesně po téhleté svíčce, zde ta červená, výstup ze 70% profitu. Takže to byl Austrálán Švýcar. A jdu celou pozici ven. A další trade, který jsem si nechal nakonec, to nejlepší nakonec, se pochválit, že byl Australian USD, Australian USD level 74,42. 74,42 je zde. Swing rezistence 74,42. Plnění 74,42 a jsem měl v 7 hodin 47 minut, to znamená ráno. Bral jsem to o spread níž, to znamená 41,1, zhruba tady v tomto případě, ne zhruba, ale přesně. 74,41 a profit v tomto případě, plný profit 73,99. To znamená na 2 loty 42 pipů, 14,30 jsem dostal profit. Jo, celkově s těma swingama já to obchodu na 2 až 3 loty, protože když mám kolem 30 pipů stopku, beru 3, když mám víc kolem 40 pipů, beru 2, když mám 60 pipů stopku, beru 1. Jo, tím vlastně řeším, jak velkou pozici v dolarech, aby byla přibližně stejná. Takže od toho úterka $836 na Australovi, $450 na Švýcarovi, Australo-Novozélanďan 78, nějakých $1250 tyhle ty 3 trady. Za ty 2 od včerejška, včera a dneska. Takže to máme swingy. Zopakuju. Dávám limitem. Kontroluju trader copem, abych, když se otočí dřív, anebo přišla nějaká reakce, udělají 70-80% profitu, rozhoduju se, jestli uskončím pozice, utáhnu stop loss, abych měl přehled o tom, že se něco děje a já nechodil každou půl hodinu se dívat na počítač, anebo každou půl hodinu hleděl do mobilu,
protože z toho by vám za chvíli praskla šiška. Jo, takže tímhletím způsobem já to mám pod kontrolou. Je to tenhle ten můj styl řízení, který mě se osvědčil za ty roky nejlépe. Honza píše, tak se mi to podařilo odřídit přesně jak vám, akorát AutoUSD jsem vzal trochu méně. Fajn, OK, tak to jsem rád, že se vám to podařilo duplikovat. Takže to bylo Australan a swingy. Jo, takže já vlastně funguji tím způsobem, že v rámci toho, jak dělám room, tak rovnou zadávám ty pokyny, dávám si k tomu profity, dávám si k tomu stop lossy. Když potom přijde to makro silný, tak vlastně můžu dát pause all order on the page. Jo, zapauzuju všechny ordery na té stránce, všechny příkazy, pak je můžu normálně zase odpauzovat. Jo, transmit all order on the page. Takže pak já vlastně můžu i spustit, ale já většinou si potom kontroluju, neposílám to tam jak splašeně. To, na co si dávám bacha, to, na co si dávám pozor, tak když vytvářím ty levely, tak si kontroluju a i u toho plnění, jestli mi nejde korelace. To znamená, v tomhletom případě my jsme vlastně měli 3 trady, včera 3 trady na Australan Švýcar, Australan Novozélanďan, Australan USD, všecko Australan. Jo, dávám si bacha, aby nedošlo k plnění na všech trzích zároveň. Jo, protože logicky 3 loty Australan Novozélanďan, 2 loty Australan Švýcar, 2 loty Australan USD, to je naraz 7 lotů, riziko $2000 a to už není to, co je úplně ideální. Jo. Pokud nemáte možnost zapauzovat, dotaz je, jestli je možné na C-Tradu to také zapauzovat, jsem to nikde nenašel, není. Samozřejmě kolegové z Roomu apelují na IC Markets, ať tam dají. Jo, to jsou vlastně 2 brokery, které používám. Používám Interactive Brokers, já osobně nedoporučuji. Není to doporučení. Používám Interactive Brokers a IC Markets. Hodím vám to do chatu, toto je IC Markets a Interactive Brokers vlastně vidíte, to je IC interactivebrokers.com. Důležitý, oni jsou dobří hlavně pro intraday, protože tam jsou rozumný spready. Jo, u těch swingů je použitelný i XTB další. Jo, takže to byly swingy. Fungují tím způsobem, že vlastně já v rámci toho, jakým způsobem zadávám, jak to zadávám, tak to vlastně zadám a dávám si bacha jenom na ty makra. Četl jsem si dotazy, omlouvám se, jsem se zasek. K dotazům. Tibor, já na IC hlasování za pauzu, třeba hlasovat je to řešit, snížím pozici na minimum po zprávách, to znovu přepíšem. OK, to je taky řešení. To není blbej nápad, Tibore. Honzo a ostatní, vy co používáte ICčko, IC Markets, tak samozřejmě je tam nějaký malý riziko za zhnilost, respektive to zazrušit a dát to tam znovu. Tak variantou je to snížit na mikrolot, prostě na té co nejmenší pozici tu pozici. Můžete tam dostat nějakou prťavou stopku, ale nemusíte to zadávat znovu. A oni často ty swingy platí, nebo většinou fungují i v makrech. I přes ty makra oni zafungujou, akorát problém je, že když nastane nějaký extrémní makro, tak by vám to mohlo smazat velkou část zisku a nebo účtu. Takže, ale to je řešení, to znamená dát tu pozici na mikro a pak už zvednout zpátky. Jo, uděláte jeden úkon a nemusíte to zadávat znovu. Já vím na mikro. Jo? Takže to je dobrá rada. Tibore, díky za ní. Štěpán, dobrý den, Romane. Chtěl jsem vědět, jestli je možné v Ninjovi ve Fibo Retracements uložit vlastní template, abych to nemusel pokaždé nastavovat. Samo. Jde to udělat celkem jednoduše. Tím, že když si nakreslíte Fibonacci, tak tam máte to přednastavený. Vy si tam zadáte, jaký úrovně chcete. Já tady mám třeba nějaký
nějaký template a abyste to nemuseli zadávat znovu, tak si nastavíte ty hodnoty, které vás zajímají a někde do té tabulky, kde nic není, kde tam není žádný nápis, dáte pravým a manage templates. Jo? Manage templates, napíšete název a pak používáte jenom tady tu záložku template. Jo? Aha, díky. Rádo se stalo. Pojďme dál. Takže to byly swingy. Jak říkám, já ty swingy, samozřejmě, jsou to střednědobí obchody, který ta změna ve funkčnosti je daleko pomalejší. To znamená, ty období, kdy je okurka, kdy ty trhy nedávají, jsou delší než u intraday. Jo? Ale zase není tam úplně potřeba u toho tolik sedět a hlídat každý trade, každý tick a pracovat s tím načasováním. Co se týče intradaye, a Forex Expert jako takový je postavený na intradayích, tak já z pohledu intradaye vycházím z 90% z profilu, order flow, tapeu, volumeu. Jo, pro přípravu. Já z pohledu přípravy sleduju denní profil a to je core, to je nejdůležitější graf, který používám při té intradenní přípravě. Jo, daily profile. Daily profile na futures. Jo, na rozdíl od těch swingů, tu přípravu dělám na futures, protože prostě ten futures je přesnější, daleko, nebo respektive o ty 2-3 pipy, což pro intradenní obchodování, kde si beru 7 až 12 ticků profit, tak je ta přesnost pro mě důležitá. Jo, tam každý tick hraje roli. Já obchoduju kolem 3, 4 až 6 lotů intraday. Jo, to je nějaká moje komfortní zóna. Plánuju ty pozice celkem radikálně zvednout, ale to je celkem můj problém. Samozřejmě záleží, co je vám blíž. Znám lidi z vás, kteří už jedou kolem 10 až 20 lotů, ale specializují se na intraday. Záleží samozřejmě na výšce účtu, záleží, jakou máte psycho, jak vám to sedí. Já se radši rozlízám potom do šířky a pracuju se swingama, s investicema, s automatama. Mám rád radši šířku, ne tu volatilitu toho účtu. Takže funguji tím způsobem, že v Ninja Traderu mám data free na CQG. Jo, FXCM data, ty jsou na furt, nebo respektive já je mám už 2 nebo 3 roky a nikdo mi je nezrušil. CQG jsou data na futures, které by měly být placené, protože to vyžaduje burza. Nicméně vy jste schopni je od Ninja Traderu dostat na 3 týdny. Normálně 3 týdny. Po 3 týdnech potom si zažádáte, kdyby úplně nový klient, nový jméno, nový e-mail o ty přístupové údaje a v Ninja uděláte jenom tools, account connections, change, next a změníte tady ten user and password. Nic víc. Username and password, dáte next, finished, OK, connect a jedete dál. Samozřejmě, můžete si zaplatit IQ feed data, kinetic data, ale pohybuje se to někde kolem 100 i více dolarů. Pardon, jsem se přeskočit nechtěl. 100 i více dolarů. Otázka, jestli prostě za těch 5 minut jednou za měsíc se vám chce dávat 100 dolarů. Já jsem ekonom, mně se nechce. Když kdešleš kablík ekonom. Takže tímhletím způsobem potom funguji tak, že dělám přípravu na futures a v momentě, kdy mám signál, kdy vidím signál na futures, mačkám vedle ve své platformě market. Jo, to znamená, mám v eBayčku Interactive Brokers, takhle mám nastavený intradenní okno a pak jenom šup 3 loty, přenastavím si po půl lotu velikost pozice, 6 lotů, limit market a posílám, to si přednastavím, posílám potom v momentě, kdy vidím plnění na futures, Forex mačkám market příkaz do trhu. Jo, vidíte teďka momentálně velikost spreadu.
i který já teďka mám. Eurodolar teď má 0,3 pipu, Australán má 0,4 pipu a Libra má teďka 0,3 pipu. To jsou ty malé čísla vedle těch větších. Z toho je i důležitý pravidlo, který já zastávám. Pokud si jdete pro 8 až 10 pipů profit, tak váš náklad na obchod, to znamená spread plus poplatek, by neměl být víc jak 1 pip. Pokud máte větší, tak potom si hodně rozhazujete poměr risku zisku. Protože podle futures budete brát 10/10, 1:1, tradovat 1:1, ale reálně, když budete mít spread 2, jdete 1,4:0,6, jo, což potřebujete 70-80% winning, abyste byli na nule. Crazy, nereálný nesmysl. Takže tímhle způsobem já funguju. Obchodu intraday obchodu čistě tím, že u toho sedím. Znám lidi, kteří to tam dávají limitama s úspěšností 55 až 65%. Já ty limity dávám na swinzích a intraday u toho opravdu dřepím od těch 8, většinou úterý, samozřejmě úterý, čtvrtek v rámci trading roomu, kde obchoduju a sleduju ty levely, a pak většinou si dám třeba středu, pondělí, pátek, jak kdy. Jo, záleží, jaký jsou makra, jaká je volatilita, jak ten trh vypadá. Takže tímhletím způsobem potom obchoduju. A ty levely, které tam máte v rámci toho Forex experta, tak já k tomu dávám vždycky nějaký koment i z náhledu. Hodně důležitý, co očekávám. Jestli trend, rotaci, jestli tam jsou silní kupující, prodávající, rovnováhu, protože to mi říká, jestli se mám soustředit víc na counter obchodování, to znamená protitrendový, čekat, až přijdou k levelu a tam vzít short nebo long, nebo na pullbacky, nebo na breakouty, jestli mám brát větší důraz na shorty nebo na longy. Jo, to mi dává vlastně ten muster, co na těch levelech mám dělat. Dotaz od Milana, zkoušeli jste, Romane, tuhle logiku hledání úrovní na ETF? Milane, neskoušel, ale dělám ji už několik let. To znamená, normálně takhle obchoduju ETFK, americké akciové indexy, komodity, akcie australský, kanadský. Tu logiku použití, vyhledávání levelů, tím teďka myslím ale swingový a investiční. Akorát jdu na vyšší časové rámce. Jinak ten proces je stejný. Intradenní ETF nejedu. Jo, na to spíš nějak nemám kapacity časový. Jo, radši si pojedu ropu anebo ESCO moc ne, ESCO nemám rád, i mini Dow Jones spíš, než bych obchodoval ETF. OK, díky, rado se stalo. Tak, takže tady tímhletím způsobem mám vlastně muster, mám tam ty intradenní levely. Já těch intradenních levelů tam mám víc, akorát vždycky se snažím vám dát ty nejdůležitější. Pokud tam mám náhled prodejci, jako silní prodejci, tak se snažím brát hlavně shorty. Jo, longy beru s potvrzením. Samozřejmě potvrzení jsme probírali před měsícem zhruba, najdete v archivu. Bavili jsme se o order flow, doporučuju se na to podívat. Ale to mi říká i na kterou stranu se budu dívat. Konkrétně dneska jsme měli support 1,0485. Kdybychom tam došli, long tam brát nebudu, protože mám silně prodejní náhled a jsme blízko dlouhodobých minim. Jo? Naopak, pokud tam mám rovnováhu na Australovi, na Libře, tak obchodu oběma směry. Čeština není úplně to, co by mi šlo. Jo? To asi jste poznali. Takže sleduju futures. V momentě, kdy vidím signál v Ninja Traderu na futures, pak ve své obchodní platformě, kterou někteří mají IC Markets, někteří XTB, někteří Interactive Brokers, jdu a realizuju market. V rámci toho marketu mám vzdálenější stop loss. Mám daný stop loss profit, který se dlouhodobě pohybuje u mě už v pozitivním teritoriu, ale měl by se pohybovat někde kolem 10 až 15 pipů 1:1. Jo, není to nejlepší poměr, ale je nejsnazší na něm vydělávat. A podle tohohle poměru, protože je to rovnováha mezi money managementem a psychologií, protože pokud tlačíte na jednu nebo na druhou stranu, dáváte tam disproporci.
Takže tímhletím způsobem potom vlastně si udělám přípravu, nachystám si levely. Ty levely mám hotový já osobně kolem té 8 hodiny raní. V 8 hodin ráno mám hotovou přípravu, posílám svou přípravu na Forex Zone, tam vám to zprocesují, abyste to dostali do té složky. Tam už to oni překlopí a proto to tam máte většinou do 8:30, já to pošlu kolem 8, oni to do 8:30 tam dají. A tady máte vlastně intradenní levely a pro ty z vás, kteří prostě futures používat nechtějí, myslím, že se tím ale okrádáte, tak za prvé, tady je možnost si každý den ráno stáhnout Trader Cop. V šablonu toho Trader Copu. V té šabloně vlastně potom máte online možnost sledovat ty levely nejenom na těch futures, nejenom v těch futures, ale i ve Forexu. Je to přepočítané. Nicméně futures vždycky v pohledu plnění bude přesnější než ten Forex. Jo, ale pokud nechcete používat futures, je možné používat i ty Forexové levely. Takže pokud používáte MT, MetaTrader a nechcete Ninju, nechcete futures, dobře, možnost je, ty levely si vezmete odsud. Euro, Australan, Libra, tady jsou ty levely ve Forexovém vyjádření. Lepší je si stáhnout si tady ten Trader Cop, to znamená, sem kliknete a uložíte si ho do dokumenty NinjaTrader 7, bin, Market Profit Pack, Custom Levels. Sem si ho uložíte, dáte uložit a potom, pokud máte aktuální verzi, jakože ji máte k dispozici v rámci Forex Expertu, tak dáte Market File, Market Profit Pack Settings a Reload All Custom Levels. Tím pádem nemusíte restartovat Ninju, restartovat data, stačí dát Reload All Custom Levels a vlastně ráno máte hotovou přípravu. Já doporučuji si, pokud už nějakou dobu používáte, byli jste na semináři na Checkveltu, kde jsem vysvětloval ty levely, nebo jste aspoň nastudovali si ty naše levely, z kterých to vychází, tak doporučuji si tu přípravu samozřejmě napřed udělat sám a Forex Expert použít jako berličku. Jo? A v ten moment vlastně už máte překreslené levely a jedete. Takže ty Romanovy levely, tedy to nastavení Trader Copa, je vlastně to stejný, akorát, že to je přetransformováno do softwaru. Jo? Takže tím pádem tady potom jsou ty levely. Tak. Možnost řízení nejjednodušší je na price, čistá price action, 5 minuta. Swingové levely řídím na 30 minutě, intradenní řídím na 5 minutě, na 5 minutovým. Tak jenom k dotazům, co tady mám, než se k tomu dostanu dál. Romane, USD Kanaďan už nerobíte, ale stále tu jsou ve FE souboru levely, vymažete jich, alebo jsou stále platné. OK, tak to tam zůstalo jenom proto, že ten soubor používám a jenom jsem je přestal sledovat, zařídím, aby byly smažné, nebo smažuje. Jo, smažuje, ať vás to nemate, protože já už Kanaďana intraday nejedu. Jel jsem ho, když nebyla Libra, když se podle mě nedala obchodovat Libra, tak jsem jel Kanaďana a v podstatě tam nic nebylo, přešel jsem zpátky na Libru. Teď momentálně moje tradingové nastavení. Při přípravě toto je týdenní a denní profil. Toto je price action, týdenní měsíční VWAP. To je druhý monitor. Tady je třetí monitor, kde mám Trader Cop, roční profil a daily graph. A pak mám čtvrtý, kde mám platformu. Jo, kde obchoduju. Tady mám potom čtvrtý monitor, obchodní platformu a tady obchoduju. Takže toto je moje nastavení v rámci přípravy a když zadávám trady a z pohledu potom, když už obchoduju, tak samozřejmě já neobchoduju intraday podle
price, čisté price, ale používám k tomu, jak už jsem ukazoval, order flow, tape a to, jakým způsobem tu pozici řídím, jsem dělal 1-2 webináře zpátky, takže k tomu se úplně nebudu vracet a nemá smysl, si myslím, že to nemá smysl úplně opakovat, ale nicméně používám tohleto nastavení. Tady mám teďka aktuálně vlevo je Australan, 30-minutový order flow, 5-minutový order flow a tape s tím, že k tomu mám ještě možnost si takhle hodit australskou heatmapu, to znamená mapu limitních objednávek. Vpravo mám euro, 30 order flow, 5-minutovku order flow, heatmapu, jo, to jsem nechtěl, chtěl jsem, jo, tape read a mám heatmapu. Jako třetí trh mám Libru, 30 Libru, 5 Libru, tape a tady vpravo potom mám ještě heatmapu ropy a IMK. Ropa i mini Dow Jones a na tom třetím monitoru jedu ještě i mini Dow Jones, teďka vám to nabíhá, tak tady mám i mini Dow Jones, mini Dow Jones a ropu, který obchoduju taky dopoledne. Jo, to znamená, teď momentálně obchoduju 5 trhů zároveň. A zvládá mi to počítač. Zvládá to počítač, ale je pravda, že už je to opravdu na hraně té výkonnosti toho počítače. Jo, někdy nám povězte, jaký máte počítač. Nic moc. Pevný počítač, klasický, i5 procesor a 16 GB RAM. Kupoval jsem ho leden 2014, to znamená, už tomu budou 3 roky skoro. Dával jsem za něho jenom za počítač nějakých 18 000 včetně DPH, takže žádný velký jako extra ultra dělo. No a grafiku tu samozřejmě nevím z hlavy. Nějakou grafiku. Nevím. Já tu konfiguraci mám někde i uloženou, jo. Ale jako grafika je taky důležitá, jo. Ale nemám jako dělo za 100 000. Mám počítač. Podle mě ten pevný počítač vždycky bude trošku lepší na tom výkonnostně než ty notebooky. Nevím, proč tomu tak je, nejsem ajťák, ale tomu tak je. Tak, co jsem tam dneska obchodoval? Dneska jsem měl trade. Dneska jsem udělal chybu. Přiznám se, udělal jsem chybu. Mea culpa i v rámci roomu, protože mám teďka trošku rozhozenou psychologii kvůli nějakým zdravotním problémům v rodině, ale to jsem dát nechci. Tak jsem dneska bral jenom tu Libru. Jo, dneska jsem vzal jenom britskou Libru, protože Australan mi utekl a britská Libra jsme měli level, to byl první trade, level 24.09. 24.09, ten test byl zde. Jo, v 9.30 byl test tady v téhleté 5. Tady v té 5 minutě hned po 9. hodině šli na 24.09. Tady byl vstup, nebyl tam žádný vertikální razantní pohyb. 24.09, 24.18 udělali ještě tady v téhleté 5 minutě profit. Já jsem tam bral $200 na 3 loty, vzal jsem teda 3 loty jenom a bral jsem tam $216. Ten vstup jsem měl na té britské Libře 24.04, vidíte na Forexu, jsem vstoupil 12,48 pipů. Stopku jsem tam měl taky 8. Tuším, že tam byla 8pipová stopka. Jo, ta byla do low volumeu, ta byla 99, 10 pipů. 10 pipů stopka, 8 tyků jsem tam bral profit. Takže to byla britská Libra. A druhý trade, který jsem měl vzít a uvědomil jsem si to asi 2 vteřiny po tom, co jsem ho nevzal. Ale
stalo se, bude další, tak byl short toho Australana. Teď vás přepínám do toho druhého monitoru. Tam já totiž jsem čekal potvrzení. U toho Australana tam jsme měli level 24, teda 74.08. 74.08. A oni šli v tenhle ten okamžik tímhletím razantním spajkovým vývojem. Jo, šli razancí 24.08, jsem měl level. A oni šli na té 5 fakt rychle. Nebo na to, tady, toto je ono, 24.08 a šli tam razantně. A to, co mě se nelíbilo, tak byly i ty volumy, které udělali na 74.00. Stopka tam byla 16, 8 tyků, takže tam to bylo o spread. Já jsem čekal potvrzení, až přijde potvrzení. To potvrzení přišlo zde, oni šli nahoru, nad tím levelem tady nebylo nic, přišlo 71 kontraktů zde. Jo, a těch 71 kontraktů sell, to bylo pro mě to potvrzení na order flow, kdy jsem jenom zasyčel a oni odskočili dolů a už nic. Jo, ale přišlo ještě 100 kontraktů, někteří v Rumu to vzali, já se přiznám, tady jsem dělal chybu, tady jsem to nevzal, protože jsem viděl, že jsem ten vstup měl mít ideálně 11 a když nemám tam vstup, kde ho chci mít, kde mi přijde to potvrzení, tak už ten trade prostě nevezmu. Jo, nenaháním ten trh. Jo, takže trh potom už nenaháním. Takže v tenhle ten okamžik tady byl trade short. Podle Forex expertů, někteří jste psali teďka, že jste ho vzali, jste lepší. Jste lepší. Já ne. Takže já za dnešek jenom 200. Ale v úterý v trading roomu jsem měl, myslím 3 trady. Tam jsem měl ropu, tam bylo víc. Já to mám vlastně napsaný ve svém deníčku. Milý deníčku. Listopad 24. Vy, co jste v Rumu, tak mi můžete dát hned info, kolik jsem tam měl. Nevím. Jsem si to nenapsal do deníčku. A vím, že tam byly 2 nebo 3 trady. To není podstatný. Jo, takže to byl trade, který jsem měl a který tam byl možnost dneska brát na Australanovi. Pak byl trade na britské libře, k tomu se taky ještě dostanu hned teď. Shortový level britská libra. Shortový level britská libra 24,89. 24,89, který jsme tam měli. Jo, Pavel píše, měl si dohromady kolem 1000. K úterý jsem prej měl někde kolem 1000 dolarů. Což je celkem dobrý. Dobrý. Takže to mám zprávu z Rumu. Já už to nepá. A tak, a tady byl short zde. Jo, a tam je jedna důležitá věc. Já jsem u toho nebyl teda, já jsem šel na oběd, protože jsem věděl, že dneska ještě budu s vámi komunikovat, takže jsem šel na oběd, už jsem k tomu, přišel mi alert, že tam je signál, nicméně oni tam udělali tuhletu reakci dřív. Jo, oni šli na 85, 4 tyky pod levelem a pak přišla reakce 76, takže oni tady udělali 10 tyků. Toto už byl druhý test. Tady tick pod, potom udělali znovu, no a pak přišli a udělali tady prodejní volume, silný prodejní volume. To prodejní volume bylo zde, zde, zde a pak přichází ten pohyb dolů. Takže tam po druhotném potvrzení, po přečtení order flow, jste pravděpodobně někteří z vás měli ty 3 trady, ten třetí trade. Já jsem dneska jenom jeden. Už si půjdu radši jak rocana. Takže to byly dneska možnosti, to, co bylo dneska v rámci Forex expertů. Je pravda, že já v rámci trading roomu ještě aktualizuju ty levely. To znamená, chystám další trady podle toho, jak ten trh ty nový trady vytváří. To samozřejmě není mých už schopnostech vám dávat jako aktualizace do toho Forex expertu. Občas, když se tam něco namane, tak dám aspoň euro. A měl jsem nachystaný trade, tady byl razantní pohyb, gap a volume high. A já jsem chtěl jít kolem 11 hodin tady 67.
Tady jsem chtěl jít ještě v rámci trading roomu dneska a do longu. Byla to jsou daleko, tady tahle ta situace. A tady udělali ten razantní pohyb, v tenhle ten okamžik 2 pětky nad. Zde level plus tam byl developing value area high, denní. Zde jsem chtěl a tady jsem číhal na long. I když byl prodejní náhled, viděl jsem tu nákupní aktivitu, která tam byla dopoledne, opatrně jsem chtěl jít zde long. Otočili se hadi 50, 69,5, myslím, pak přichází reakce, takže pokyn jsem zrušil. Takže to tam bylo dneska ještě k dispozici. Takže tímhletím způsobem pro mnohé z vás teďka trošku opáčko, jakým způsobem funguju. Je pravda, že v současnosti nejvíce tradeů nebo nejvíce signálů je kolem poledne. Od té 11. hodiny dopolední do půl druhé, do té druhé hodiny. Fakt teďka se to posunulo, spoustu tradeů bývá právě v těchto hodinách. Buď to bývá na začátku, jak to bylo dneska na té Libře, ale mezi tou půl desátou, půl jedenáctou ten trh je takový nejslabší. Ale ono se to mění, proto to neberte jako dogma, jako něco úplně haleluja, prostě to je něco důležitého. Ne. Tak ještě v rychlosti. Máme prodejní náhled na euro. Tady máme dva nové prodejní levely. Nákupy ne, longy ne, ale prodejní level teďka je těch 69,5. To si můžete napsat pro dnešek ještě rezistence. Je teda trošku brzo, jo. Ještě na ten level chci vidět rotaci pod levelem, ale mám tady 30, která má close u low, volumový not pro obchodovaná volume, takže tady je zajímavý signál. 50, co to je? 0,56 0,569,5. A zajímavá rezistence je i tady 58,5. Tady je druhá rezistence. Teďka na euro. Longy ne. A Australán tady nemá nic nového. Tady přišla ta reakce na našem levelu. A zajímavý level tady má britská libra. Britská libra se vlastně ten level, který jsme tam měli, intradenní, se vytvořil znovu. Prodejní výběžek, od něho single dolů, prodejní aktivita, tady ty dva volumové nody ještě brzo řešit. Takže tady máme shortový level 24,87 teďka. No, a to je všechno. Jednoduchý. OK. Takže toliko za mě. Toliko dnesko za mě. Ještě k dotazům, co tady máte. Milán, ale bez MP funguje přeci najít úrovně na PA a upřesnit podle volumových nodů, ne? Toto je můj obchodní styl, ten já jako neříkám, že je jediný nejlepší, nejsladší a jediný možný. Samozřejmě můžete používat víc price action, FIBO, indikátory, to, co vám sedí, to, co vám funguje. Toto berte jenom jako, že já za sebe dávám svoje, co funguje mně. Takhle to berte, no. Dobrý den, Romane, jakou metodou končíte, vystupujete z trhu jednotlivé části pozice? Děkuju. Jirko, ve většině případů beru plnou pozici ven, jo, částečně porcu, hlavně u ropy, tam porcu často, to znamená, tam nechávám běžet a většinou ten druhý profit dávám 2:1 na oblast volumu nebo do další úrovně supportu rezistence. Jo, to znamená, kde je volume, nebo kde se něco děje. Tak, že jsme si udělali pro někoho trošku opáčko toho, jakým způsobem funguju. To zase nějakou dobu nemusíme dělat, ale abyste byli v obraze a všichni a byli schopni z toho Forex expertu vytěžit co nejvíc. Takže za mě dneska vše. Přeju vám, ať to funguje, ať se vám daří, ať na tom vyděláváte a zase za 14 dní se budu těšit.
některými z vás se uvidíme ve středu v Olomouci, na to se těším. Tam bude live trading, takže tam si zatradujeme a jinak se mějte fajn a díky, že jste dorazili. Mějte se.